Tak, nyní si ukážeme, jak pracovat s modulem aktuality. Modul aktuality slouží k vkládání jednotlivých aktualit, jejich vepsání nebo jejich nakopírování, k jejich úpravám, k jejich mazání. Takže v horní nabídce zvolíme obsah, v pravé nabídce potom aktuality. Když zobrazíme výpis aktualit, tak vidíme všechny aktuality, které zde máme navkládané. Jsou tady nějaké dvě vzorové aktuality. Ty můžeme na webu skrýt nebo odkrýt. Můžeme je také mazat. A nebo je upravovat pomocí tužky nebo kliknutím přímo na název té aktuality. Můžeme změnit její název, můžeme odstranit fotku, nahrát tam novou, můžeme upravovat text, samotný obsah té aktuality, tak jako u každé jiné běžné stránky. Tak, můžeme také vložit aktualitu novou. Pojmenujeme ji třeba aktualita 2. Můžeme jí nahrát nějaký obrázek, můžeme tady skopírovat nějaký text té aktuality. A uložit. Tak, teďka ta aktualita se nám automaticky zařadila nahoru, protože je nejnovější. Aktuality se vždy řadí podle toho, jak byly vloženy, podle data a času. To znamená, nejnovější aktuality jsou vždy nahoře. To, že máme zde v modulu aktuality navkládané 3 aktuality, neznamená, že jsou ty aktuality někde na webu. Jo, protože na webu nikde vlastně ty aktuality nemám, takže se mi tady nezobrazují. V části manuálu pojmenované vložení výpisu aktualit jsme si ukazovali, jak ty aktuality, které zde v tomto modulu máme navkládány, jak je zobrazit na webu. Pro demonstraci si to ještě ukážeme i zde. Budeme je chtít třeba vložit na stránku vzorová. Takže se podíváme do obsahu, do zprávy obsahu, zobrazíme strukturu webu a na stránku vzorová vložíme výpis aktualit. Budeme chtít vypsat 3 nejnovější, uložíme. Tak, teď se podíváme a vidíme, že zde jsou vypsané ty 3 aktuality, které jsme tam navkládali. Vidíme teďka ale, že ta naše aktualita, ta nová, kterou jsme tam vložili, aktualita 2, je zde celá úplně. My chceme, stejně jako je tomu například tady u té druhé, aby se zobrazoval pouze první odstavec a zbytek až po rozkliknutí odkazu číst více. Jak to provést? Vrátíme se zpátky do aktualit, výpis aktualit a jdeme ji upravit. To znamená pomocí tužky nebo na název klikneme. A aby se nám zobrazoval pouze první odstavec a zbytek až po rozkliknutí, je třeba vložit konec stránky. K tomu využíváme této ikony, vložit konec stránky, dáme ji za první odstavec. Tady se nám vložil ten konec stránky, symbolizovaný 2 čarami. A poté, co uložíme, tak vidíme, že se nám aktualita změnila, je zde pouze první odstavec a zbytek se nám zobrazí až jak klikneme na odkaz číst více. Tak, aktualitu, když ji zde nechceme, můžeme ji buď to skrýt, anebo aktualitu můžeme úplně smazat. Tak, už ji zde nemáme, po obnovení už uvidíme taky pouze tady tyto 2.